Dobrý den, Taši Dele. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlamovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svatost Dalajlama ukončil návštěvu Ladaku a vrátil se do Dharamsaly. Jeho svatost Dalajlama se modlil za oběti přírodních katastrof v Číně. Čínská policie znovu napadla Gonpo Kyi poté, co požádala o setkání se svým vězněným bratrem. Politika jedné Číny nemá nic společného s Tibetem, říká Siťong Penpa Tsering. Spojené státy americké oznámily záměr zavést vízová omezení pro čínské představitele podílející se na nucené asimilaci tibetských dětí. Tibetský exilový parlament představil nový strategický plán. Ústřední tibetská správa vítá požadavek odborníků OSN na propuštění tibetských politických vězňů. Tibetský institut muzických umění v exilu oslaví 64 let úsilí o zachování a propagaci tibetské kultury. Tibetané v exilu truchlí nad úmrtím bývalého politického vězně Sonama Gyalpy. V kalifornském okrese Contra Costa oslavili narozeniny jeho svatosti Dalajlamy jako Den míru a spravedlnosti. Měsíční návštěvu indického Ladaku a vrátil se přes Dillí do Dharamsaly. Obyvatelé Ladaku zaplnili ulice a silnice na cestě na letiště, loučili se s jeho svatostí Dalajlamou s květinami a bílými šátky kataky v rukou. Modlili se za jeho dlouhý život a brzký návrat do Ladaku. Během pobytu v Lehu, hlavním městě Ladaku, dával jeho svatost Dalajlama učení a zmocnění svým následovníkům, setkal se s tibetskou komunitou, zúčastnil se oslav 50. výročí střední školy Lamdon a navštívil ladacké vesnice. Učení a přednášek jeho svatosti se zúčastnili desítky tisíc lidí. Tentokrát udělil jeho svatost audienci více než 12 000 ladačanům, zejména seniorům, a nemocným či postiženým lidem. Jeho svatost Dalajlama vyjádřil znepokojení nad sérií šokujících přírodních katastrof, ke kterým dochází v mnoha různých částech světa, zejména v Číně. Jeho svatost se modlil za zemřelé, za postižené škodami na majetku a za ohrožené životní prostředí a vyjádřil přání podílet se finančně na likvidaci škod. Jeho svatost Dalajlama se také modlil za více než 50 osob, které přišly o život následkem silných dešťů v indickém státě Himachal Pradesh. Vyjádřil svou solidaritu s místními obyvateli příspěvkem na záchranné akce. Jeho svatost Dalajlama rovněž napsal guvernérovi Joshi Greenovi, aby vyjádřil upřímnou soustrast obyvatelům Havaje, zejména ostrova Maui, v souvislosti s tragickými ztrátami na životech a zničeným majetkem, včetně památkově chráněných budov v důsledku nedávných ničivých požárů. Jeho svatost vzpomínal na svou poslední návštěvu Maui a setkání s místními obyvateli a modlil se za ně, zejména za rodiny obětí této strašné tragédie. V nejnovějším videu zaslaném z Tibetu popisuje Gonpo Kyi, starší sestra známého uvězněného tibetského podnikatele Dorje Tashiho, jak byla fyzicky napadena skupinou čínských policistů u věznice Drabči. Na videu říká, že se obrátila na policejní stanici poblíž věznice Drabči a v souladu s platnou ústavou a zákony požádala úřady o povolení setkat se s bratrem.
Protože už neměla jinou možnost, padla před úředníky na kolena v modlitbách a žádala, aby postupovali v souladu s ústavou. Ti ji násilím povalili na zem a obvinili ji z porušení zákona, protože padnout na kolena je zakázané. O měsíc dříve Gon Pokji vyjádřila v jiném videu hluboké znepokojení nad zdravím svého bratra Dorje Tashiho a žádala o povolení k návštěvě v souladu s čínskými zákony a ústavou. Dorje Tashi je držen v čínském vězení již více než 15 let. Byl zatčen a uvězněn v roce 2008 na základě podezření z finanční podpory Tibeťanů žijících v exilu a Tibeťanů protestujících v Tibetu. V roce 2010 byl odsouzen na doživotí. Sitjong Patsering byl hlavním řečníkem na akci v Dillí, kde se diskutovalo o využívání politiky jedné Číny jako zbraně. Akci uspořádala nadace pro nenásilné alternativy a zúčastnilo se jí několik zkušených diplomatů a významných odborníků z různých institucí, kteří během dvoudenního semináře hovořili o různých aspektech politiky jedné Číny. Sitjongovým předřečníkem byl bývalý indický velvyslanec. Ten ve svém vystoupení prohlásil, že vzestup Číny vytvořil novou situaci, ve které se rozpadají zavedené globální rovnice, což představuje výzvy pro celé mezinárodní společenství. Konkrétně mluvil o neustále se proměňujících vztazích Číny s USA a Indií. Americký ministr zahraničí Antony Blinken oznámil v tiskové zprávě vydané 22. srpna 2023, že Ministerstvo zahraničí Spojených států amerických podniká kroky k zavedení vízových omezení ve vztahu k úředníkům Čínské lidové republiky zapojeným do násilné asimilace více než 1 milionu tibetských dětí ve státních internátních školách. Ministr zahraničí vyjádřil znepokojení nad důsledky asimilační politiky Čínské lidové republiky. V tiskové zprávě stojí: tyto donucovací politiky usilují o eliminaci osobitých jazykových, kulturních a náboženských tradic mezi příslušníky mladších generací Tibeťanů. Podobné obavy vyjádřili i další američtí představitelé, mimo jiné mluvčí amerického ministerstva zahraničí Matthew Miller a náměstkyně ministra zahraničí Uzra Zejaová, která je zvláštní koordinátorkou pro tibetské záležitosti. Oba odsoudili násilnou asimilaci tibetských dětí ve státních internátních čínských školách. Za účasti předsedy, místopředsedkyně a poslanců 17. tibetského exilového parlamentu úspěšně skončilo 5denní strategické zasedání, které se konalo v Dillí. Získané dovednosti v oblasti prosazování a obhajoby zájmu Tibetu a nový příliv energie umožnili poslancům zpracovat na tomto 3. strategickém setkání nový strategický plán v angličtině a tibetštině. Strategický plán na období 2023 až 2026 se zaměřuje především na hlavní zásady, strategické cíle a akční plány. Obsahuje 6 strategických cílů na období příštích 4 let a podrobné akční plány k jejich dosažení. Tibetští poslanci se setkali s indickými politiky a příslušníky horní komory indického parlamentu. 3 nezávislí experti OSN požádali vládu Čínské lidové republiky, aby poskytla věrohodné informace o 9 tibetských ochráncích životního prostředí, kteří byli zadrženi a odsouzeni k dlouhým trestům odnětí svobody a vyzvali k jejich okamžitému propuštění, pokud to Čína myslí vážně s bojem proti změně klimatu. V prohlášení zveřejněném dne 10. srpna zvláštní zpravodajka OSN pro situaci obránců lidských práv, zvláštní zpravodaj pro svobodu pokojného shromažďování a sdružování, zvláštní zpravodaj pro lidská práva a příznivé životní prostředí,
společně vyjádřili znepokojení nad tím, že Čínská lidová republika neposkytla informace o zadržování a odsouzení Tibeťanů. Podle jejich názoru se jedná o záměrnou snahu, aby na ně svět zapomněl. Kromě toho experti vyjádřili znepokojení nad skutečností, že o situaci těchto aktivistů nebyly informovány jejich rodiny. 9 uvězněných ochránců životního prostředí bylo zatčeno poté, co protestovali proti nezákonné těžbě v posvátných horách a upozornili na lov ohrožených druhů v tibetských provinciích Amdo a Kham, které jsou nyní součástí čínské provincie Qinghai a Sichuan a tzv. Tibetské autonomní oblasti. Tibetská exilová ministryně zahraničí Norzin Dolma přivítala společné prohlášení expertů OSN a poděkovala jim za vyšetřování nezákonného umlčování tibetských obránců lidských práv ze strany Číny v uplynulém desetiletí. Soubor Nonpa triumfoval v letošní soutěži během každoročního letního festivalu Tibetského institutu muzických umění. Siťong, který byl hlavním hostem, ve svém proslovu ocenil pozoruhodné výkony obou souborů a řekl: Impulzem pro tibetskou věc je politická advokacie a advokacie prostřednictvím umění a kultury představuje její nedílnou součást. Siťong předal ocenění 2 zaměstnancům Institutu muzických umění za jejich více než 20letou práci a rozdal diplomy novým absolventům. Každoroční letní festival Yarki připomněl 64. výročí založení Tibetského institutu muzických umění. Kromě Siťonga se ho zúčastnila řada dalších významných hostů. Smutná zpráva z Tibetu. 16. srpna zemřel bývalý tibetský politický vězeň Sonam Gyalpo, který strávil celkem 17 let v čínských věznicích. Sonam Gyalpo se narodil 14. června 1955 v okrese Gonkar a měl trvalé bydliště v Lhase. Poprvé byl odsouzen ke 3 rokům ve vězení Drabči v září 1989 za účast na mírových demonstracích v roce 1987 v Lhase. V červenci 1993 byl znovu zatčen pod záminkou, že se dopustil politického trestného činu a byl po dobu 1 roku vězněn v Žigatce a v Lhase. K jeho 3. zadržení došlo v srpnu 2005 skupinou příslušníků čínské státní bezpečnosti, kteří v jeho domě během náhodné prohlídky před zahájením oslav 40. výročí založení tzv. Tibetské autonomní oblasti zabavili vyobrazení, videokazety a knihy s jeho svatostí Dalajlámou. Byl obviněn z ohrožování státní bezpečnosti a uvězněn na 12 let ve věznici Drabči. Později byl přemístěn do vězení Čušur. Celkem strávil v čínském vězení 17 let. K radosti Tibeťanů a na znamení neustávajícího pozitivního vlivu jeho svatosti Dalajlamy schválili představitelé amerického okresu Contra Costa v Kalifornii rezoluci, ve které vyhlásili narozeniny jeho svatosti 14. Dalajlamy za Den míru a spravedlnosti. Tato iniciativa byla výsledkem úsilí tibetských aktivistů a členů organizace Mezinárodní kampaně pro Tibet. To byly zprávy za uplynulý měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále. Tudžeče.